Zdravíme vás z Rutanu po výstavním vyčerpaným hlasem. Díky všem, co jste se zastavili a máme pro vás další fušerovo okénko, tentokrát to bude asi fakt hustý. Sedlo na Varadero, jo, už jednou přepracované. Pointa nebude toho někomu pomlouvat práci. Pointa je taková, že třeba to bylo levnější než u nás, ale prostě bude se to dělat znovu. Tohle sedlo zákazníkem vyhodnocené jako extrémně nepohodlné. Tvar toho hrbu je, vzhledem k tomu je to nepohodlné, tvar toho hrbu je prostě zakloněný do plusu přesně do zad řidiče. Celé je to zvednuté asi o 3 cm, přicpané nějakou ultra tvrdou pěnou. Já to ani nemám sílu rozebírat, abych se podíval, co v tom je, protože to bude zase nějaký recyklát. Potah s čertovem, ušité je to rovně, dobře, černá niť. Ani ten materiál není úplně špatný, OK. Ale ta největší průser je tady v tom, jakým způsobem byl opravený popraskaný skelet. Varadera obecně té druhé generace, které mají už černé skelety, tak tenhle plast je náchylný na praskání. Každý, kdo má Varadero, ví, jaká pakárna je to sedlo nasadit na motorku a že to je kolikrát práce pro 3 lidi, abyste tyhle háky zasunuli pod ty očka, co tam jsou, zároveň tenhle ten úchyt zasunuli do nádrže a nějak to tam prostě zacvakli. V 90% se vám povede ten hák zacvaknout nad to očko, pak na to sednete a ten hák se namačká a po čase se utrhne. Takže to je přesně příklad tohohletoho. A jako proč? Kdo má tu kompetenci vzít do ruky tavnou pistoli a tubu silikonu a udělat tohleto porno prostě na sedle, které šlo ještě zachránit. Je to sešroubované skrz nějakými šrouby, jo, tady to vidíte. Jak to drží ta oprava, vidíte tady, jo, takže to dál praska, není to vyvařené zevnitř, je to prostě dělalo to prase. A tomu lichotím, protože takhle zničený skelet jsme tady snad ještě neměli. Já chápu, že se někdo může pokusit sám doma, OK, dobře. Ale proč do prčic nevytáhnete 1000 korun a nenecháte to udělat pořádně, to mi uniká. No, zkušenost asi, nebyl to majitel toho sedla, byl to někdo, kdo od něho koupil, takže prostě nějaký borec vzal do ruky lampu a kleště a prostě šel na to. Takže pro nás to teďka bude absolutní horor dát dohromady, protože tenhle plast už v samotném stavu se úplně extrémně blbě svařuje. Jo, je to prostě nějaký druh polypropylénu, koukám, je tam plnič nějaký bez talku, jo, a to se svařuje extrémně pomalu, i když to není zprasené něčím dalším. Takže já vůbec netuším, jestli se nám to podaří zachránit. No, budeme se s tím mazdit pár hodin, tak moc se na to těšíme. Takže až to bude hotový, zkusíme sem dát výsledek. Ty háky už nezachráníme, ty už jsou pryč, tam prostě není co řešit. Ale tady je třeba propadlý tenhle ten doraz úplně, jo, prostě vytržený, zase slepený silikonem, tak evidentně to nepomohlo, jo, no světe div se. Ach jo. No, až to bude hotový, tak sem dáme nějakou fotku. Třeba to bude lepší.